Zpěvák, zpěvačka, skupina, objev roku, cena in memoriam, zvláštní cena, událost roku a nově i hvězda desetiletí. To jsou kategorie, v kterých se udílely hudební ceny nočního proudu, živého pořadu Českého rozhlasu. Večer je komponovaný tak, že jsme všichni kamarádi. Tím bych začal, protože tady zažívají i muzikanti, zpěváci, zpěvačky a další ti ocenění něco, co nikde jinde nezažijí. Tady se fakt vidí na 2 metry. Pro mě je to vždycky zážitek, když legendy nočního proudu jsou tady u nás na Žofíně. Já k tomu mám zvlášť vřelý vztah, protože jsem mnohokrát byl ve vysílání nočního proudu. No a kdo se tedy stal legendou nočního proudu? Ve skupinách uspěla formace, která příští rok oslaví už 30. narozeniny. Skupina Čechomor. My jsme se dnes večer stali legendama. Tady to píšou legenda nočního proudu v kategorii skupina Čechomor, prosím, tady. Promiňte. A? No. Všechno v pořádku. On mě krmí, no. Takže. Novou legendou nočního proudu je i zpěvačka Věra Martinová nebo Janek Ledecký. Ten se teď připravuje na vánoční turné se 24 koncertními zastávkami. No tak já si myslím, že tam patřím, prosím. ne, fakt si toho vážím, prostě jsem si dělal legraci. Ale jsem rád, že si to myslí jiný, že tam patřím, to je asi dobře. Já jsem takhle sám s kytarou nehrál, tak no hrozně dlouho, asi 10 let. Na jednu stranu si člověk říká, jako jak už se dostane mezi legendy, tak si říká, už jsem teda opravdu v té starší kategorii tím pádem, ale to se nedá nic dělat. Ne, já mám noční proud moc ráda, já jsem ho poslouchala, mám pocit od mládí. Titulem Hvězda desetiletí se pak může pyšnit 41-násobný zlatý slavík Karel Gott. Je to mimořádná cena a mimořádně si ji vážím a musím říct, že jako velké překvapení, že bych tady hrál udiveného, nemusím. V kategorii In Memoriam pak byla udělena cena Věře Špinarové, Ivu Pavlíkovi a Petru Habkovi. Lukáš Kubát, Televize Praha.